Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné princezničky, nárovné, nádherné kočičky, čičinky milované Filomenky srdíčkové, která utrpěla velký autoúraz, měla příštivou zlomeninu pánve a k tomu vlastně otok páteře. Doposud se plně nezvedne, ale už, přátelé, škoda, že ono se takhle mazlí, když my se vidíme, ne, že by to bylo na škodu mazleníčko, ale ona už totiž si přidřepne a popojde. Jo, trvalo velmi dlouho, než se zvedla, byly tam potom i nervové záškuby v tlapičce jedný, v průběhu času, v průběhu regenerace té vlastně páteře a myslím si, že vylučuje standardně a ona v takovém podřepíku se mi viděla kakada tlačit, takže dobrý. A to zvedáníčko, ona opravdu už jde v tom takovém tom podřepu, umí jít. Jo? Jednou jsem se snažila ji tady načapat, ale než se spustil foťák, než mi to začalo nahrávat, tak už zase se vyplacatila na zem a ležela a mazlila se. Takže takováhle krásná kočička Filomenka to je. Jinak, přáteličkové, máme toho za sebou mnoho, budeme doufat v dobrý, budeme doufat, že jednou krásná princezna nalezne nový domov v bytových podmínkách a že zkrátka dobře se podaří vlastně vyřešit úplně všechno tak, aby to byla šťastná, zdravá kočička. Myslíme si, že ona chodit jakoby bude, ale že to u ní trvalo dlouho. V podstatě ta tříštivá zlomenina pánve, to je nic moc a co si budem povídat, prostě ono samo o sobě a k tomu ještě páteř, takže ono to je docela nálož pro jedno takovéhle malé tělíčko, takže kliďák, režim, pomaličku pozvolné vstáváníčko, myslíme si, že to půjde, že to bude dobrý a budem věřit, že se najde nějaký prima páníček trpělivý, protože ono, než se z tohoto zvířátko dostane, tak samozřejmě to nějakou dobu trvá. Mějte se krásně, přátelé, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.